Paní Horáková. Tak já mám priority 3, kdybych byla ministryně práce a sociálních věcí. A ta první je také výstavba levného nebo dostupného nájemního bydlení, protože bez bydlení nic nejde. Druhá je zvyšování mezd a důchodů. Mezdy samozřejmě za důstojných pracovních podmínek, ne jako je to dneska v České republice. A třetí priorita je řádné ohodnocení péče, protože si myslím, že pečující osoby v České republice bohužel nemají ani adekvátní finanční ohodnocení, ani tu společenskou prestiž, kterou bychom jim měli dopřát.